Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a nebudu končit s YouTube, jo, a natočím vám, jak tady moje slajdujou, tady takhle budou, kde jsou, tady, počkej, jak to říkám, tady jsou, chápete? Vy máš taky YouTube kanál, chápete, ty vole, ne. Čau, tady je Beriky doma. No, budu slajdovat, já vám to natočím, jo, abyste byli šťastní. Teď, dělej, ukáž, pojď. Zabil si! Takže dneska vás vítá u dnešního videa vás vítá Mika Novotný. Můj YouTube kanál je FC245. Hej Miky, on je rozhodl. Takže koukejte, jo, a tady na zem, tady takhle na zem. Zabil si! Dneska nás vítá Nori u videa, tady jsme s hostem. Jo, tam jsou takhle oni, ukazoval jsem, můžete vidět. Na mužky, vidíte. Daunka to neumí. A on to back. O, nepovedlo se, nevadí. Pozorte, hej, Miky. O, zabil si, more. Já to chci taky umět. No tady. S tím jde udělat i sám. No nepište hej ty more, že jako prostě neskončilo. Jo, prostě nevím, co mám natáčet, takže nedáváte like ani odběr, tak prostě to. A jestli to bude otočení ta kamera, tak já nevím, protože já si to držím špatně. Maťa, on je tady náš youtuber. Nori. To je náš Nori. Ahoj, tady je Nori, nejlepší youtuber, tam bude mít 30 odběratelů. Dávajte mu odběry, lajky, share a prostě až všude dál. Nebude končit, když budete dávat jako takovou, jakože, jak se říká, jakože, jí bude slavný, bude to ještě lepší a bude furt natáčet pro vás, protože vás miluje, ne, Nori? Jo, já vás miluju. Já miluju, který dávali odběratel. Jo, třeba jako já. Jsi dal, nebo ne? Ti dám odběr. Jo, fakt. Já mám o tebe vždycky odběr. A vidíš, tady ten frajer, ne jak Maťa. Největší fanoušek, já jsem fotku, ne? Aj, tady je Marta, jsem taky natočil na YouTube. Natáčel minule a repoval tady. More to vím, že chtěli si mít takovou, jako mám já. Počkej, mě natočí. More to vím, že chtěli by mít takovou flow, jako mám já. Jdu nabít, co zabít. Kdo je Martin Gábor se začíná ptát. Jdu nabít, co zabít. Tak Znám je písek tabletku, máme se poznávat. Celá Praha. Nabít, co zabít. co na video? Jo, tady. Emi, a já to pak vystříhnu. Pozdrav, řekni, dej to odběr. Čau, dej odběr. Jo, zabil. Já to pak Hej, Emil bude repovat. Naučila ti to máma. Dneska nejdem spát. To už bychom nekřili. No. Jo. Víš co, víš co by byl hardcore? Kdyby jsi šel tam nahoru. Vy jste odsaď? Jo. Reprezent České Budějovice. Jak se jmenuje to sídliště tady? Sídliště Maj. Znáš toho Zaklínače? Radima? Zaklínač, tak je takhle Zaklínač tu hru znám, ale... tady Zaklínač, jako český zaklínač. Takový pití má a prostě dělá něco s rukou. A spadni. Nevím. Převčí, aby si spadla. A ty ještě odjedeš. Hej, kdo to chce, já to nechci. Koho to je, to je jí? To je tvoje? Jo. Tady to jde? Dej tam za ní. Oči, Maťa si našel holku. A
Já se vám ozvu. Takže máte si našou holku Parva ve Vegasu a to půjde. Já se vám ozvu, až budou slajdovat. Čusí. Lidi, nenatočím vám to až zítra, takže jen takhle na zemi vám ukážu. Smůla. No, to jsou mladý skejťačky. Ale to tak, nevím, odhodoval bych tak 13. 12, ale nejsem si jistý opravdu. Ale na to Jo, právě že jo, no. Aby to uměl. Proto jsou tady s námi. Ne, to nemusí vytrhnout, jenom na sebe zadní se ti tam vejde. Nevím, to není na mě. Víte, on tak jako... Kde vás nevětší? Ale ten zazraj. Jak má ty vlasy hodně? Jenom je to pokrý jak smrt. Ty Američan? Ale srdcem to je. On taky skater. Jo, trošku. Ale umí docela dávat taky bomby. Skákal teďka bez skody. Ten má nohu. Ne, ten kdyby do někoho kopl. A to musí mít sílu na tohle. Ten nesmíš mít něco znovu. A jak to bojí, když si přesto takhle zlomíte nohu, anebo a ty vždy spadne jak na tohle až na prse. Vy se tam dáváte. Frajer jezdil zábradlí, ujelo mu to a řekl prdelí to ve zábradlí. A normálně byl otevřenou zlomej do prdele. Lidi, já už končím. Jo. Nevím, co vám mám natočit, takže dejte like, odběr, aby jsme furt natáčeli. A u dalšího videa a no se loučí. Tak.